Máš Dana, kde máš Dana? Viktora. No, Pickle. Letí. A vidíš, ten se mnou chtěl být hodný. No, ty ne, už ne, já už mám tři. Nezdívaj se, už letí Dan. No to je, no tady už je tady. Ahoj Dane, ahoj Betinko. Co budem dělat? Míša. To je Míša. Není. Už který je Míša? Dan je Míša. Dan je vedle. A nech je to kdo chci. Toto Míša není, Míša je taky ten menší. Tak kdo to je? Dáša, kdo jsi? Míša. Jo, super, hotovo. Dan je Míša, není, já jsem měl Míšu tam a ten... Kdo, jak se jmenuješ, představ se, jmenuji se furt dárajů. A super, abyste věděli. Jo? A pes. A Dan. A pes. A Dan. Nikdo nebojď a zvěru. To je Dan, Míša. To je Puňťa. No. To je úplně vedle. To je Puňťa, Puňťa, jo. Máš hlad? Co ti dáme, kolego? Už jde papriku, ale. Chceš papriku? Chceš papriku? No, radši masu. No, no, dobře, no. Maso, šunka tady je. Šunka. Šunka. A teď všechno jedlo Savínovou. To už ti zjedla Betinka. Vepřok nedlo za víno, už ti zjedla Betinka. Ty jsi mě to zjedla? No ale já jsem na to měla chuť. On je to dál. To se na mě nezlo. Říkám se na tebe nezlobím, já se tě ptám, ne? No. Tak já si dám teda. Ty ho dám. Já si dám teda. Koho tady máme? Ahoj! Ahoj! No ahoj, ahoj! Ty ale psa nejdeš. To by byla ta. Kanibalismus. No, to se nedělá. I love you, I love you! Jo, no děkuji. No, počkej. Já ti. To máš teda hlad? Ale nejsem, jenom chci. Máš hlad? No, ahoj, ahoj. Já ti podám teda. A šunku ne. Šunku. Tak máme rád maso. Tak mě podaj maso. Je tady jenom šunka. Dáš si šunku. Tady byl racho, hezky. Počkej, nelez tam na stůl. Počkej. Já si něco vyberu. Dobrý nápad. Bude tě bude břuv nejest to tolik. Já se chce radši něco jiného. Ticho buď. Ticho tam. Ticho. Tak. Už najezený? Ale blázníš nebo co? Svačinka. Musíš něco vyběr. A už. Ej, máslo, máslo. To je nějaký kokos. Co jsi? Ej, paprika. Až jak povídáš, že papriku nejíš. Ty vyraj dál. Osvětluš kokem. Rohlíky. Chleba. Pejsek. Hej. Počkám. Oni dobře, oni dobře. Vybral jsi něco? Ne. No vidíš to. A co jdeš dělat teď jako? Teď jdu spát. Nechod, tu přece tady na mě. Dobrou noc, ticho. Ježiš, to je moje nejist. Co bude mi? Obrž se sem, Vojto. Co bude mi dělat? Tak, jako on to... Vy to balíte? Co budeme dělat? Petinka. Puňťa. Puňťa nám musel. Jo. Kam ho uloží? To bude snad. Ticho. Ticho. Bez něho za jednu pacinku. Co? Petinka umzlela. Tak, bez něho za ucho. Za druhé ucho. Betinka. Betinka, ty nezvíš, no? Jo. Víš, Viktor, čistíš.
To já řeknu. No! Ty jo. Pojď, Do pelíšku však jsem ho tak chtěl uložit. A kde má pelíšek? Já nevím. Jdi ukážem, pojď s náma. Tože, ale já jedině s ní. Nevadí, pojď. Zapojím. Počkej, ty ne. Nevadí, pojď. Můžu jít? Jo. Pojď. Já už vím, pojďme. Tady mám já. Já se tam můžeš vlít. Já vylím v panečku. Tady mám já. A ty bylíš kde? Já v té ruce. A počkej, ale já chci nějaký veliký pelíšek. Kde bylíte vy? My bydlíme tady, pojedeš. Pojď to, tady máš celé. Jdeš. Počkat tak, já nezbudím. Vydrž. Rukavičky. Máte takový pelíšek. To je moje. Na mě moc malý, ale nevadí. Chtěl jsem ho položit na postel, nechtěl. Já bych uměl, si myslím, že mě zakusí. Co to dopracovalo? Ani nohy na zadní. Ani mě. Au! Mimi, nohy, jak mimi. Počkej. Veru. Ponajte mě ještě nějaký druhý pověst, pořím pro nějaký polštáři. Je tam ještě? Tam je, pod stolem. Držte, jakože jsi u mě. Dobře, do šuplíka. Počkej, vidíš. Ocen. Tak. Děvka. Tu matračku přesuňte tady na tu stranu, jo? Vemte si ty hrnky. Tady do toho nožku a židle dejte tady. Tady ta strana je když je volná. A hrnky, když si už jste dopili, tak tady... Rychlo pryč. Na ty ještě nepočíval, ale... Tak jsi mi pomíl. Měl jsem štyr. Co to dělal s tím? Já jsem... Já už ho platit nebudu. Já bych mě chtěl z jednou.